Ahoj, jmenuji se Michaela Doležalová a vytvářím světelné objekty pod názvem Jasna nebo Jasna Studio. Teď jsem vytvořila novou kolekci Floralis V01. Svoje objekty vždycky vyrábím v nějakých limitovaných kusech. Jak jsem pracovala s papírem díl a díl, tak mě vlastně začala zajímat ta samotná podstata a chtěla jsem si hlídat, aby ten papír byl opravdu lokálně vyrobený a abych vlastně měla pod kontrolou ten materiál od začátku. Ve svých limitovaných kolekcích zpracovávám buď papír, kde sbírám květiny, které vytváří samotný dekor na povrchu, to znamená, že jsou limitovaný i obdobím, kdy třeba tyhle květiny rostou nebo kvetou. Teď jsem dělala kolekci s jehličím, nebo používám právě ten přírodní odpad, kdy ta květina nefunguje jako dekor, ale jako ta samotná buničina. To znamená, že odpadní materiály různého typu rozemelů a potom z toho vytvářím ten arch papíru. Využívám třeba květiny z různých eventů, jako jsou svatby. To znamená, že tu květinu už jako kdyby nikdo nepoužije vlastně na vyhození, ale ty květy ještě můžou furt vytvořit zajímavý dekor na nějakém objektu, vlastně pozastavit ten moment toho rozkladu a přetvořit to v něco jiného. Více než 2 roky jsem vlastně vyráběla 3D tištěné síto, od kterého jsem měla očekávání, že mi vzniknou v papíru tenčí linky, kde budu moct následně ten papír ohnout a zároveň otvory skrz papír. Což znamená, že po složení toho světelného objektu vlastně bude házet stíny těma vzniklýma otvorama. Nakonec se to podařilo a mám tady síto, který se nakonec skládá ze 4 částí. Tohle říkám výsekový segment, který se přišroubuje k hornímu rámu. Horní rám definuje formát papíru a výsekové segmenty určují, kde budou v papíru otvory skrz, včetně dírek v papíru. Tady vlastně vidíme, jak vypadá jeden segment naskládaného archu papíru. To znamená, tady nám krásně vznikly otvory skrz. Tady jsme papír ohnuli v těch tenčích místech. Stejně tak tady ze spoda. Já využívám té stínohry, která vlastně připomíná tvar květiny, což tak nějakým způsobem odkazuje k tomu, že to je vlastně z těch rozemletých květin i vyrobený. A podporuje to nějaký význam tady toho environmentálního objektu, řekněme. Zároveň pracuji s kabelama, které přivádějí energii do toho objektu. Já používám měnný textilní kabel a přistupuji k tomu tak, že je to vlastně součást té instalace. Že jsou to vlastně takové kořínky těch objektů, které to spojují a zároveň používám splétaný kabely, takový jako spirálovitý, který mají potenciál kdekoliv je roztáhnout a přichytit ke stěně třeba nebo k vlasci.